Vám krásný dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala u pořadu televize Barandov, tenký let, dany morávkové. Hubené tělo, dlouhé štíhlé nohy, lesklé vlasy. Co jste si na sobě naposledy přáli vylepšit vy? Potom, abychom se líbili ostatním, toužíme asi úplně všichni. Prostě řešíme svůj vzhled. Můj dnešní díl se ale bude věnovat těm, kteří se svou vizáží zabývají z mnohem závažnějšího důvodu. Narodili se totiž v jiném, pro ně špatném těle transgender. Označení pro lidi, jejich genderová identita není v souladu s pohlavím, které jim bylo přiděleno při narození. Prostě když se holka narodí jako kluk, nebo kluk se narodí jako holka. Přesné statistiky, kolik lidí žije ve špatném těle, sice neexistují. Odborná komise Ministerstva zdravotnictví však ročně obdrží přes 100 žádostí o změnu pohlaví. Převažují muži, kteří se cítí být ženami. Jeden z prvních případů chirurgické změny pohlaví nejspíš znáte z filmu Dánská dívka. A čeští lékaři měli první takovou operaci provést podle všeho již v roce 1942 v Praze. Zatímco tehdy šlo o velké tabu, dnes je přeměna pohlaví téma, o kterém se společnost nebojí mluvit. Jak to probíhá, jak dlouho to trvá a jak se transgender lidé cítí, na to mi odpoví můj první host, kterým je sexuoložka, psychoterapeutka, odbornice na transgender problematiku, paní doktorka Hanna Fivková. Dobrý večer, Hani. Dobrý večer. Moc děkuji, že jste přišla. Děkuji za váš čas. Prosím, posaďme se. Pani doktorko, vy se ve své praxi dlouholeté věnujete přeměně pohlaví často. Myslím si, že i podle toho, co jsem četla, ráda. Vím, že ti lidé, kteří procházejí tou proměnou, si vás váží, že vás uznávají, respektují, mají vás rádi a vlastně vás velmi potřebují. Ale prozraďte nám, jak dlouhá je vlastně ta cesta od momentu, kdy si člověk uvědomí, že se narodil ve špatném, tedy v jiném těle, pro něj třeba ve špatném. Jak dlouho trvá tahle ta cesta do toho momentu, než může projít změnou pohlaví? Tak ta cesta je dlouhá nesmírně individuálně. Ono už jenom vlastně tomu, co jste označila jako začátek, předchází opravdu různě dlouhý a někdy hodně dlouhý v období hledání se, protože to spousta lidí neví, že jo, jasně ve třech, ve čtyřech letech uh, neznají svoji skutečnou identitu. Ale ve chvíli, kdy si to uvědomí, tak potom zase ještě nastává a možná úplně nejtěžší v období, kdy vlastně moji klienti a klientky říkají, uh, tak jo, tak já vím, co je můj problém, ale já se to bojím někomu říct většinou se připravují na to, že prvními lidmi, kterým to řeknou, budou jejich rodiče a mají spoustu vlastně pocitů, který by neměli mít, ale mají. Bojí se, že to rodiče nepochopějí, bojí se, že jim nebudou věřit, bojí se, že je odmítnou, že je nepodpořejí, čili to, to, to uvědomit si to a někam, ně, někomu to říct a Někam jít a začít to řešit, může být ještě třeba i mnohaletý proces. Ve chvíli, kdy poprvé přijdou ke mně do ordinace, tak vlastně přicházejí v různých situacích. Někdo je jasně rozhodnut celým tím procesem projít co nejrychleji. Třeba někteří muži, když říkám muži, myslím tím lidi s transexualitou female to male, mm -hmm. tedy z ženy na muže, tak třeba dávno už té sobě vlastní roli žijou. A pak ten proces přeměny pohlaví může být relativně hodně rychlý. To té... znamená relativně hodně rychlý. Od té první návštěvy třeba za rok a půl už mohou jít na operace. Mm -hmm. To znamená, že třeba do dvou let už ten proces je kompletně završený i úřední změnou pohlaví, ale je spousta klientů a klientek, kteří potřebují víc času. E, ženy, e, to znamená lidi s transexualitou male to female, e, tyto mají složitější při nejmenším v tom, že musí vlastně třeba nějaký čas užívat hormonální terapii, než vlastně se, se, se rozhodnou pro tu feminizaci a pro ten coming out vlastně před okolím, protože pro ně ta proměna z toho mužského vzhledu do ženského je mnohem komplikovanější. Čem je komplikovanější? No je komplikovanější v tom, že uh, oni vlastně mají za sebou takřka všechny období, kdy v pubertě uh, jejich vzhled, jejich tělo ovlivnil testosteron, mm -hmm to znamená ku příkladu po té, co ten její hlas prošel uh, mutováním a nabral mužské hloubky a mužský barvy, uh, tak je potřeba dlouhou dobu ten hlas trénovat, aby se ho moje klientky naučily používat mm -hmm. v těch ženských barvách. Tam hormonální terapie nic nezmůže. Je to složitý v tom, že musí často vynakládat i poměrně velký finanční prostředky na lajzrový odstraňování vousů, depilace, epilace, některé z nich kterým ta příroda nadělila opravdu výrazné mužské rysy, tak musí chodit třeba i na nějaké plastické úpravy obličeje, aby, aby ten vzhled byl ženský, protože samozřejmě všechny ženy, a to myslím jak moje klientky, tak biologicky ženy chtějí být hezký. To znamená, je to pro ně často to důležitý, aby opravdu jako vypadaly pěkně. Já jsem o tom strašně, paní doktorko, přemýšlela a možná to řeknu absolutně laicky. Opravíte mě. Já, kdybych měla pocit, že jsem v jiném, tedy špatném těle, já bych si třeba o sobě mohla myslet, že mám lesbické sklony, jestli mi rozumíte, nebo mladý muž, který má pocit, že je v jiném těle, si může o sobě myslet, že je gay, že se mu líbí kluci. Setkáváte se s takovými případy a Set, jak s nimi pracujete? Setkávám, ale je, je to víceméně vždycky už historie, protože. Spousta z nich si prochází tou fází, kdy vlastně nejdřív zjišťují svoji sexuální orientaci, to znamená, když je někdo žena fyzicky. A líbí se jí ženy, tak může projít fázi, kdy se říká: Aha, tak líbí se mi holky, tak asi jsem lesbicky orientovaná žena. Ale ono to furt, furt, to není ono. Pořád jim to nesedí. Chvíli mají pocit, že to našli, tu, tu divnost, tu zvláštnost, hmm. že, že tomu rozumí, ale potom třeba zkusí vztah s lesbicky orientovanou ženou a, a zjistí, že jim to nevyhovuje, protože oni nepotřebují, aby jejich partnerka je vnímala jako ženu, ale potřebují, aby měli heterosexuální partnerku, která je bude vnímat jako muže. A často přes tuhletu fázi dochází k tomu definitivnímu uvědomění se té vlastní identity. Dobře, pak mi přijde, že je možná jednodušší, když člověk prochází tou proměnou kolem 18. či 20. roku, když ještě není zadaný, nemá rodinu, nemá děti a já vím, že třeba vaší nejstarší klientkou, dočetla jsem se, byla dáma, které bylo 62 let. Myslíte si, že to je jednodušší, pro mladé nezadané lidi, než pro tu dámu, které prostě bylo přes 60 a myslím si, že třeba měla rodinu? Tak určitě je to jednodušší. Tady z mýho pohledu, čím dřív, tím líp. Čím dřív, tím líp. Dokonce v současné době se na nás, na odborníky, obrací už rodiny třeba s, třeba s hodně malýma dětma, 6-7 letý kde vlastně řeší ten problém s identitou. A čím dřív člověk vlastně může začít žít svůj vlastní skutečný život, tak tím delší část v něm stráví a tím rychleji třeba okolí zapomene, že to někde bylo nějak jinak. Ale ono tady v 90. letech vlastně po, po velkém velkým období, kdy uh, jsme se tvářili, jako, že neexistuje ani homosexualita, ani transexualita, dostat se k tomu procesu hmm. přeměny pohlaví bylo hrozně složité. Tí, tak v těch 90. letech ti starší lidi chodili. Já si na tu klientku dobře pamatuju, já jsem se jí ptala, uh, jestli to stojí za to ještě. Protože a co řekla, že měla ano? Měla vnoučat a vnuky ano. a ona řekla, že ano, že se na to celý život těší a že konečně teď vlastně se do toho může pustit. A máte zpětnou vazbu, byla šťastná, že to Je prošla. Šťastná. Je, Je šťastná, šťastná, že to prošla. Ano. Víte, já jsem o tom uvažovala, že když třeba člověk má nešťastné období, Není šťastný ve své profesi, není šťastný ve svém těle, může se stát, že třeba projde touhletou transgender proměnou. A mě by zajímalo, jestli jste se setkala s případem, že člověk to celé prošel, je to běh na dlouhou tráť, hormonální léčba, operace a pak za vámi přišel, ale, paní doktorko, já prostě pořád nejsem šťastný. Stává se to? To se určitě stává, protože uh, v podstatě to, že si člověk stane sám sebou, je sice nezbytně nutná, ale často ne postačitelná podmínka na štěstí. To znamená, uh, uh, je, je, je důležitý vlastně nejdřív vyřešit svoji identitu, ale my vlastně v tom smyslu s klientama a s klientkama pracujeme, že ve chvíli, kdy se stanou sami sebou, tak je možný, že se vlastně vynoří další problémy, které oni vlastně v tom období, kdy řešili tenhle zásadní problém, tak odkládali. Mm -hmm. Čili je potřeba se na to připravit, že to opravdu není recept na automatický štěstí. Pak teprve začíná ten normální život v dobrým, ve zlým. Uh, jsou lidi, kteří uh, se taky ptají, jestli uh, vlastně třeba se stalo, že někdo chtěl ten proces vrátit zpátky v České republice uh, za těch posledních, nevím, skoro 30 let. Uh, jsou dva takoví případy, ale u obou těch dam vlastně to bylo nikoli proto, že by se v té identitě spletly, ale prostě proto, že se jim zdálo, že ten ženský život uh, je prostě horší, než... než uh, ten mužský život, který žili. Ale bavili jsme se o tom a, a oni vlastně už zapomněli, v jaký situaci vlastně k té terapii přicházeli a, a to, že vlastně se pro tu přeměnu rozhodli, tehdy byl pro ně život zachraňující krok, ale, ale nedařilo se jim žít tak, jak si to představovali. Několikrát jsme tady naťukli hormonální léčba. Jak si to máme představit? V čem všem to spočívá hormonální léčba u těchto klientů? Tak e, muži, to znamená e, lidé s transexualitou, female to male, užívají preparáty s testosteronem. E, cílem je celoživotně držet testosteron ve standardních mužských hladinách. A e, pro ně je to e, výborná věc, protože vlastně konečně se začnou dít věci, o které je příroda okradla v jejich biologické pubertě. Klukům začnou růst fousy, chlupy, svaly, mutujou. Prsa se jim zmenšej, menstruace zmizí, jsou to pro ně sami výborné věci. A ta hormonální terapie u nich vlastně, já vždycky říkám, že je to skutečně, jak kdybyste polila živou vodou. Je to velice příjemný proces a nemývá žádný negativní účinky. U těch transexuálních dívek a žen tam je to trošičku složitější, protože tam vlastně se užívá dvojkombinace léků. My musíme na jednu stranu snižovat hladinu testosteronu, která vlastně jim působí ty vady na kráse, mm -hmm. ten testosteron definitivně potom zmizí vlastně ten zdroj po operaci a zároveň se dávají vlastně estrogeny, které pomáhají v té feminizaci. Ta hormonální terapie celoživotní vždycky musí probíhat pod uh, uh, dobrou lékařskou kontrolou, že jo, moji klienti, klientky chodí jednou za rok na takový veliký lékařský endokrinologický kontroly, zda to užívání hormonů nemá žádný vedlejší účinky. A to užívání hormonů je učení prostě celoživotní, to je na celý život. Je to na celý život respektive, potom na důchod už se ty léky taky musí snižovat stejně tak jako biologickým mužům a že nám taky postupně ta produkce hormonů vyhasí nám. Za vaši praxi setkala jste se s klientkou nebo s klientem, kterému jste tuhle tu změnu nedoporučila nebo naopak jste ho odmítli? O, já... a z jakého důvodu? Já o, tom, já o, tom, přemýšlím. Ono stanovení ty diagnozy je poměrně složitá věc, protože na to vlastně není žádná objektivní metoda, kterou byste to prokázala. Není na to žádný tělesný vyšetření, ani psychologický vyšetření nemá žádný test na identitu, že bychom zaškrtali v dotazníku za A, za B a dole, vyšlo jste muž nebo žena. Čili ta diagnoza je v té první fázi vlastně postavená vysloveně na tom subjektivním vnímání sebe sama mých klientů a vlastně až teprve v celý ty, všechny ty další kroky, to znamená to, jak se uh, oni stávají sami sebou, vlastně nás je, uh, všechny ujišťuje, že ta zvolená cesta je v pořádku, abychom si byli všichni dostatečně jistí, než se udělají skutečně ty nevratný, teda operativní kroky a ono určitě existuje skupina klientů, který vlastně na té cestě se vám ztratí. To znamená, přijdou dvakrát, třikrát a pak přestanou chodit a nevíte, co bylo ten důvod, jestli uh, vlastně tu identitu špatně odhadli, jestli to tak nebylo, nebo jestli se třeba lekli, uh, že to bude moc složitý. Takže spíš k tomu úbytku klientů a klientek dochází tímhle způsobem. Ale já a že byste musím... někoho přímo vyodmítli, že jste měli pocit, že ten člověk si to uvážil špatně. To, to se stává. Je, to já vždycky říkám, že já to nemůžu vědět líp než oni. Jak je to vůbec s pojišťovnou, paní doktorko? Platí si to e, pacienti sami, anebo přispívá pojišťovna? Pojišťovna drtivou většinu nákladů hradí. A je to dobře, protože transexualita je závažná vrozená porucha. Myslím si, že zdravotní pojištění má hradit vlastně e, řešení závažných zdravotních poruch. Oni si e, připlácejí něco málo na hormonální terapii, ale je to, je to na úrovni toho, co si běžně lidi, že ho mm -hmm. připlácejí na zdravotní péči. Operace jsou hrazené ze zdravotního pojištění. Jenom, jak už jsem říkala, e, transexuální dívky a ženy musí často investovat velký peníze do všech těch estetických opatření, ale tak hold, tak to, že Chtěli být maj... za ženský, tak to prostě my ženy ano. máme. Já si to, paní doktorko, samozřejmě neumím představit, jaké to je žít v jiném těle nebo narodit se ve špatném těle, ale jsem velmi ráda, že za malý okamžik přivítáme velmi krásnou mladou půvabnou dámu, která se narodila jako kluk, ale dnes, dámy a pánové, přivítáme slečnu Terezu Španihelovou. Dobrý den, Terezo. Moc děkuji, že jste přišla. No podívejte se, to je vždycky. Prostě trpaslík na sněhurku. Posaďte se, Teresko, Děkuju. Vy se znáte, dámy, Hanko, Terezo? Uh, znáte Malinko. se? Malinko. Jo. Malinko. taky, Likověž, Hanka je úplně asi nej, největší expert z mého pohledu na transexualitu a pomohla asi nejvíc v té České republice a vůbec těm lidem, tak samozřejmě se známe. Terezo, vy jste se narodila jako Jakub. Kdy jste si poprvé začala uvědomovat, že se vám v těle Jakuba prostě nelíbí? A, ale ty, ty, ty pocity byly úplně od mládí, úplně třeba od 6 let. Jako, já si pamatuju, že už ve, školce, už ve školce začal takový nějaký pocit, že se jako ke mně nechovají ti lidi, tak jako, prostě viděla jsem, jak se chovají k holčičkám a jak se chovají prostě k chlapečkům a u těch chlapečků vždycky nějak jako vždycky musí chlapeček zlobit, musí dělat tady tohle všechno. Já jsem třeba jako chtěla být vždycky hodná prostě a takhle a cítila jsem nějaký prostě nesoula tady s tímhle a cítila jsem normálně, vlastně když to takhle se na tím zamyslím, jsem cítila křivdu, jako vůči, vůči nějakým způsobem asi, asi jako té rodině. No, že to... Byla jste hodně malá, ale máte pocit, že v těch šesti letech jste to někomu řekla? Mohla jste to někomu říct? Ne, poprvé jsem to řekla, myslím, v 26 letech někomu. 26 let jsem to nosila v sobě vůbec s tím, že od asi, já nevím, řekněme, osmi let, devíti už jsem se jako převlíkala doma po tajnu vlastně a takhle a, a člověk vůbec neví, co se s ním děje, že jo? je to, je, to, je, to, je to divný, protože, protože vy vůbec nevíte, co se s vámi děje, že mě je teďka 32 let, a, a, když mi bylo třeba, řekněme, 10, 12, 13 let a teď se převlíkáte a víte, že to vlastně jako, by není normální, že to nedělají a neměla jsem žádné informace, vůbec jsem nevěděla vlastně, co se se mnou děje, takže si o sobě myslíte, že jste, že jste nějakou úchyl nebo něco podobného, jo? že máte takový smíšený pocit, že nevíte a vlastně až postupem času, až někdy řekněme v těch 25, ve 24 letech, kdy jsem se opravdu už začala zajímat o nějaký, o nějaký, vnitřní pocit, o nějaký jako štěstí, co to vlastně je štěstí, co to znamená a nějakou jakoby cestu ke štěstí, tak jsem si uvědomila prostě, že, že se tomu musím postavit. A právě paní Hanka říká jednu úplně skvělou věc, že většina lidí, když co k ní přijde a takhle, tak že vlastně zkusí úplně všechno, jenom ne jako to zkusit být tou ženou. Že jako zkoušíte všechny různé věci, jak to jako utajit, jak to prostě skrýt, jak jako to přebít. Třeba já jsem byla typický kluk, dělala jsem typický mužský sporty různý. No, jezdila jsem třeba 15 let závodně na skateboardu, jezdila jsem na snowboardu, a dělala jsem, já jsem takový airsoft, jsem rála takový jako na lepší úrovni, mám nějaký výcvik se zbraněmi, dělala jsem dřevorubce, dělala mm. jsem prostě fakt spoustu věcí. No dělala jsem úplně jako výškový práce, jsem prostě úplně... Terezo, vy jste Asum. říkala, že třeba v těch deseti letech jste se převlíkala do toho dámského oblečení. Uhum. Měla jste taky pocit prostě to období, že jste si myslela, tak jo, tak já jsem gay. Já jsem ne. prostě kluk na kluky. Ne. ne, já vám to teda musím jako vysvětlit. Já jsem, já jsem nikdy jako jsem nějak si nepřipouštěla, že by se mi kluci líbili. Ano. A vlastně to přichází až, až teďka. Až teď úplně postupně já jsem měla bych řekla, docela dost dívek za tu, za tu, mužskou kariéru, jestli se to tak dá nazvat. A... A vlastně až teď postupem času si to začínám jako uvědomovat, ale pořád i teďka pro mě, protože nejsem po té hlavní operaci a takhle, tak si nedovedu představit teďka ten plnohodnotný život s tím, s tím mužským protěžkem, ale myslím, že v té své nové roli jsem. To víc... to vás čekají věci s mužským protěžkem. Ale právě to, vás čekají. Právě to jako slyším, že jo, všude okolo a takhle, takže mě to vůbec nějak jako teďka neláka. A hlavně je třeba si uvědomit, že proces změny pohlaví je strašně je strašně zmatený. Je to prostě pocit zmatenosti vlastně, pořád jako by se to vyvíjí a já si troufám říct, že dokud to nebudu mít celý za sebou, tak si nemůžu říct prostě, hele, tak teďka jsem heterosexuální nebo jsem bisexuální nebo jsem jako takhle, no. Terezo, když jste si teda uvědomila, že chcete tím lepším projít a opravdu klobouk dolů to se, se viděla, načetla si, je to běh na dlouhou trať. Asi vám několikrát musí být špatně fyzicky, psychicky, ale dáváte to. Mí hosté to dávají. Měla jste v té době jako Jakub přítelkyni? Uh, jo, měla. Jasem. A jak jste jí to řekla? Jak na to reagovala? No, mě k tomu strašně pomohly jako od duška čtyři dohody, nějaká taková cesta a tam jakoby je... knížka krásná, ano, krásné představení. A, a tam jako že jo, neřešte tím slovem a tady tyhle věci a najednou mi to došlo, že prostě už nechci vlastně jakoby klamat sama sebe. Mm -hmm. A s tím, že nechcete klamat sama se mi vychází to, že nebudete klamat to okolí. A prostě jsem se rozhodla, že jí to jako řeknu. Byli jsme zrovna tady v Praze a pro mě vždycky výlety do Prahy byly strašně frustrující, protože jsme šli po jako tady bylo spoustu krásných žen a pro mě to bylo vždycky úplně utrpení, protože jsem jako se mi líbily ty outfity a všechny tyhle věci. A my jsme potom přišli jako na hotel a já jsem jí to prostě řekla, že se jako, že už to nemůžu dál prostě tajit, že už to jako nešlo, už opravdu jsem byla prostě natolik plná, že už to muselo jít ven, musela jsem to jakoby vypustit, tak jsem jí to řekla. Samozřejmě to byl pro ní velký šok, protože Kuba měl tehdy 100 kilo prostě a byl to jako kus Kuba klapa. mluvíte o sobě. No Kuba, jako, já, já to jako používám v tom minulém mm. čase, že jo, tak dneska jsem Tereza. Ano. Jak na to zareagovala přítelkyně? Hele, tak ona ex-přítelkyně dneska a zareagovala na to... Možná si myslela, že je to jenom něco jako přechodného, tak řekla, tak to prostě zkus. Takže mě doma nechala, nechala mě chodit jakoby v tom, v tom dámském oblečení, což vám řeknu, že dneska, když to vidím zpětně nějaký fotky, když jsme byli spolu na Vánoce, tak před ní opravdu smekám, že to zvládla, hmm. protože vidět toho, toho dvoumetrovýho fakt kluka prostě v legínách doma takhle, tak to, to musí být složitý pro toho člověka velmi ale, ale ona to zvládla s tím, ale že prostě po roce asi jsme se prostě rozešli, že jsem řekla, že, že to nechci jít zpátky, že určitě tohle je moje cesta a že si za tím svým snem, prostě za to vizí, že si za ní půjdu. Jaké to bylo oznámit rodičům? <laughs> Rodiče se to dozvěděli přes sociální sítě. Jak to? <laughs> Já jsem prostě, já vám to řeknu úplně, upřímně. já jsem no. jeden týden koukala každý den na to představení 4 dory. každý ano. den má to 107 minut, prostě. A já jsem normálně v neděli se úplně rozhodla a udělala jsem jakoby, ten striktní krok, že jsem prostě napsala na, tu, na ten Facebook, a, který byl tehdy, že jo, tak jsem napsala, že, že od dneska jsem Tereza a, a já jsem, jako, jsem takový dost rázný člověk, to, to je prostě o tom mým charakteru a já jsem nevěděla určitým způsobem, jak jinak vlastně to jako říct všem a chtěla jsem to říct vlastně všem. Jo, tím, že žiju v Opavě, žiju na malém městě, tak samozřejmě tam okamžitě by se to nějak to... A teď celý ten proces potom je takový, že vás lidi jako odsoudili nebo takhle, že jo. Přijdete o ty přátelé nebo o někoho, kdo se tvářil jako přítel a takhle. Takže není to vůbec jednoduchý, ale musím uznat, že třeba teď v poslední době si myslím, že se to hrozně spravilo. Právě jak říkala paní doktorka, to, je to přijímání toho okolí tady, myslím, že je to myslím, já myslím že, že je to super, jsou no. otevření a vidíte no. Opava třeba zrovna pro mě velké město. Vy říkal, to je malé město. No, to je vesnice, to je vesnička <laughs> Opava. Když si to světně uvědomíte, co bylo vlastně jakoby pro vás, Terezo, nejtěžší, vůbec nejtěžší? Tak já vám to řeknu úplně jednoduše. Nejtěžší asi je, když od, řekněme, nějakého už uvědomění v hlavě, což je třeba 15 let, už nějak jako chápete tyhle věci, nebo nějak je to už člověk jako víceméně, já říkám, dospělej, jakoby. A prostě do 26 let, takže řekněme 11 let, se mm. každý den prostě převlíkáte, nikomu to neřeknete, máte z toho deprese, vlastně je to pro vás strašně úzkostný, vsta, úzkostný stav a a máte pořád strach, že na to někdo přijde. A tím, že máte strach, že na to někdo přijde, tak začnete právě, nebo aspoň to byl můj příklad, jsem začala potlačovat všechny ženské věci, všechny tady ty a začala jsem právě dělat ještě víc, a začala jsem si hrát s těma zbraněma a dělat ty různé jako výcviky a prostě takovéhle věci. A, a, to bylo těžké, no. protože já vám vysvětlím jednu věc, já od 18 let žiju sama a já jsem třeba Třeba si koupila věci, nakoupila jsem si prostě věci dámský, vždycky chodíte do těch obchodů, teď prostě ležete v těch obchodech, že to máte pro přítelkyni. je to strašně, bylo to strašně ponižující pro mě, já jsem se cítila vždycky, hrozně pak jdete, zkoušíte si to doma, obličíte se najednou, nevíte, proč se cítíte dobře, najednou hmm. se cítíte dobře, jenom jako by tady tohle, takže dá se to skoro popsat jako nějaká droga, jako by to byla droga prostě. A... A musela jsem prostě už tady z tohohle koloby ven, protože si nakoupíte věci a za dva, za dva, měsíce jsem je vyhodila. Všechno jsem vyhodila a řekla, ne, dost, Terezo, prostě už to nebudeš takhle dělat. Tohle jsi krásný kluk, prostě musíš, jako, musíš si vážit toho, že jsi hezký, zdravý kluk. A pak to uděláte znova a znova a znova. A já jsem třeba za, za, těch, já nevím, 5, 6 let, 7, co jsem žila sama do těch 26 let, tak jsem tohle udělala třeba 10x, 20x. Stalo to spoustu peněz, ale hlavně to bylo neuvěřitelně ponižující peníze asi vem čert, ale tohle to jako byl hání, přesvědčování se, to asi pro vaši psychiku bylo nejtěžší. Jak jste vy zvládala, Teresko, hormonální léčbu? No. To už je třeba, že se jako těšíte na to, že se přerodíte v jinou bytost? Těšíte se hrozně. To už moc. vydržíte třeba všecko, je to tak? No, ba naopak, jako ono se vlastně stane trošku, že aspoň nevím jak, možná to je to individuální, ale jakože z určitou chvíli v fáze, a myslím, že to i jako v pubertě, ty ženy jsou skoro až labilní. Jo. no mně to tak třeba přijde, jako jsem vešílený, já jsem úplně šílený, prostě Já jsem někdy labilní i bez léčby. A myslím, jo, že každá žena někdy labilní no, že, i bez léčby. Protože, žena má cykly, že jo, a mám no. dost výrazný cykly. A je zvláštní třeba jedna věc, že i přesto, že, že jakoby nemám menstruaci nebo podobně, tak ty cykly mám opravdu a mám je máme víceméně totožný skoro s těma cyklama třeba mý partnerky, jakože jsme si to tak jako začali to rozebírat. A to je velmi zvláštní věc a trvá vám, než si na tohle zvyknete. Tak to trvá, protože mužský život z mýho pohledu, těch 30 let, kdy jsem žil jako muž, bylo jakoby stabilní. Emočně byl poměrně stabilní. U té ženy, tak tam je to úplně... To je, jak kdybyste to dala přes zesilovač. Prostě ty emoce, všechno úplně... Je to jiný, ale je to krásné. Vyloženě je to krásné, protože vy už víte, že, že už jste na správné cestě. Prostě máte nějakou vizi a, a už víte, že už jste na té cestě. Prostě a to je, to je úplně úžasné. Jak jste se těšila na tu fyzickou proměnu? Na plastickou operaci? No, tak vemte si, že já jsem třeba uh, průběh uh... Změny pohlaví v České republice se začíná vlastně první návštěvou sexuologa nebo psychologa ano. a začnete takzvaný real-life test, kdy to je zkušební období, že vy musíte prokázat, jakoby, že to myslíte vážně, že si to říkám dobře. Tak úplně není. Naopak, že jo, holky, já jsem to říkala, potřebují dlouhodobě nejdřív užívat hormony, než vlastně to do té role překlopí. Protože kdybychom nutili holky, aby žili v té roli dřív, než by začaly je. užívat hormony, tak by to byla sociální. Ani sebevražda. No. Čili ten, to, co říká Tereza Real v to je takový to v období, o kterém já jsem mluvila, jako o sociálním přechodu. Ano. A je to vlastně v období, kdy člověk už chce v té roli začít žít. Je to v období na jednu stranu, jakoby, který přináší úlevu. A na druhou stranu je toto to období ještě testovací, protože potom komise, která schvaluje operace, chce, aby vlastně každý žadatel nebo žadatelka minimálně rok žili ve všech oblastech života v té sobě vlastní roli ale hormony se určitě u holek musí užívat dopředu. Jo. Vrátíme se k vaší cestě. jenom to ještě, paní doktorka mluvila i o tom vlastně, že, že se nedá říct subjektivně vlastně, že jste transexuál nebo ne. Ano. A víceméně podobné je to i s tou léčbou, že vlastně každý ten lékař to dělá trochu jinak a já jsem přesně prošla tím jakoby špatným postupem, kdy mě ta paní doktorka tehdy nechala prostě chodit rok vlastně bez hormonů, bez ničeho, a to bylo vlastně pro mě nejhorší období života. To, je, to bylo je fakt šílený. šílený no. a v čem? Proč? No, tak je, v čem je to šílený? Protože když třeba berete rok a půl... Já jsem dneska dva roky na hormonech. A neuvěřitelně jsem se změnila v obličeji, postava, všechno se změnilo. Je to úplně naprosto diametrální rozdíl od toho, když ty hormony neberete. A teď se vemte, že vám někdo řekne, že pokud teda jste co, to, co jste, kdy by to víceméně víte, tak ona vám řekne, tak teďka v tom mužském těle ještě budeš chodit, ale oblečíš si dámské věci, budeš o sobě mluvit jako v, dámském, jako v ženském rodě a budeš vystupovat jako Tereza. A když to ten rok uděláš, tak já se teda uvolím a dám ti ty hormony. Tak to byl vlastně postup, který to... jsem zažila já, který byl docela šílený. Z mého pohledu neetický. No, tohle jo. není možný vůbec. A to i tehdy jsem se vlastně potom se přes jednu naši kamarádku, která navštěvovala paní doktorku Hanku, a tam mi vlastně řekla, že tato měla teda úplně jinak, že už prala ty hormony. to A dozvěděla jsem se vlastně o tom rozdělným přístupu. Jo? A mm -hmm. samozřejmě úplně na tisíc procent souhlasím vlastně s paní doktorkou, že že jednoznačně by to mělo být takhle probíhat. Takže dá se tedy říct, že ta hormonální léčba vám pomáhala? Ta, ta vám neskutečně. Tam neskutečně. máme vlastně to dokončení, vlastně to odle víceméně. To je to už je vlastně ten brechol, tohle. Samozřejmě pak přijde ta operace, no, přijdou ty estetické, které u nás jsou poměrně důležitý. Že jo? Já si myslím, že jsou jako velmi důležitý a zaplať pám, že no. to jde, ale že to musí být strašně těžký a strašně složitý. Teď nemyslím třeba vymodelovat prsa, ale myslím udělat jako pohlavní orgán. Uh, to je jakoby jedna věc, ale tohle je víceméně na doktorovi, to s tím já nemám nic moc, jako co dělat. No ale můžete jo? si to určit? Uh, můžu si určit operatéra, ano. samozřejmě dneska je to nastavené takhle, že v České republice vlastně tato operace uh, hrazená pojišťovnou, ale pokud chcete třeba jako jinýho doktora, kvůli třeba tomu, že má, já nevím, jiný reference, lepší třeba, nebo vám vyhovojí, tak můžete, můžete vlastně víceméně vycestovat, ale tam už si to hradíte sami a je to poměrně dost nákladná ta operace. Těší se člověk na tu operaci? <laughs> to je asi individuálně, myslím, a byste že jste se jo? těšila? Tady... Já, já, tak já ještě nemám za sebou, mě čeká ale prsa tak na podzim. Prsa mám, tak no. Jasný. Já můžete teda říct, <laughs> že ty, ty prsa mě jako pomohly úplně jako neskutečně. Já teda, já to řeknu úplně jednoduše, jo? Ono ty prsa vlastně víc vidět než ten spodek, že? No jasně. No. <laughs> a, a, normálně vy to totiž vidíte, vy to vidíte o tom okolí. A dneska prostě se mi nikde nestane, já jdu kamkoliv, že by mě někdo identifikoval s tím, jakoby, minulým pohlavím. Takže je to naprosto úplně úžasný. Mně spadl neuvěřitelný kámen ze srdce a vidíte to v té osobní složce svého života, kdy najednou se vám začne dařit v práci, najednou, najednou, jste prostě šťastní. Jako není to nějaká náhražka, něco, ale opravdu vás to prostě doplní. Je to, je, prostě se složí ta skládanka jako s vás a teď mě čeká ta hlavní operace a myslím si, že ta bude úplně, nechci si dělat nějaký představy, ne, nechci žít v té budoucnosti a malovat si něco. Přistupuju k tomu s velkým respektem, může se stát cokoliv, ale věřím tomu, že to dopadne dobře, že ti operatéři už samozřejmě mají velké zkušenosti, už se to operuje 30 let, jestli v České republice, jo. takže jako nemám, nemám strach, takhle řeknu, jenom, jenom je to neznámá situace, jdete prostě jako do neznámého, mm. ale zase už je spoustu holek, co tu operaci podstoupili, co o tom mluvili a tady tohle to rozpoutání nějaký veřejný diskuze, o tom si myslím, že je dost prospěšný i pro ty daný lidi, a za poslední třeba dva roky nebo tři roky, když to řeknu, jsem na této scéně, jestli se to tak dá, nazvat, jestli dá. mi vás, <laughs> tak, tak si myslím, že se to neuvěřitelně posunulo. Neuvěřitelně. Terezo, ptám se vás, že jako žena ženy, kam nám ti muži koukají, že? Hele, no, oni, mu, muži, muži mají všeobecně komplex z výšky, jo. A tady narážíme právě na tu problematiku, jakoby male to female a ano. female to male, to jsou ty opační, kdy vlastně, když, si, když se na tím zamyslíte, podle čeho byste identifikovali muže a ženu, tak víceméně se dá říct, že je to výška. Opravdu, jako všeobecně, prostě muži jsou vyšší, než asi ženy, jo. A vlastně Většina těch transexuálních holek jsou vysoký, že jo? To je takový jako zvláštní. No máte výšku maneky no, taky. Že? Určitě ano. část je vyšších. No. Ano, a, ta, určitě. a to trošku tvoří, řekněme, takovou nevyžádanou pozornost, mnohdy, kdy nechcete. A teď si vemte, že já mám třeba 1,92 m, teď jsem byla rok bez hormonů na relife testu a nechala jsem si odstraňovat bousy. Ano. A když si necháte odstranit bousy, tak potom chodíte a 14 dní máte úplně spálenou pusu, máte úplně, já jsem to prezentovala všechno tady tohle, máte úplně puchýřky prostě po tom a je to... Je to dost nekonfortní, situace a právě proto i, i jsem to jako by říkal v nějakých videích, co natáčím, právě jsem zmiňovala ten přístup paní doktorky Janky, ať opravdu se vlastně začne ta tranzice, když to řeknu potají, ať už to probíhá, ať už ten člověk to a pak vlastně může jakoby lehce vklouznout do toho a nebýt takovej ten moc výrazný, že jo, Protože no, to... Terezo, vy jste krásná, vy jste se opravdu povedla, já nemám potřebu vám pochlebovat, ale... Když se pak setkáte třeba s případy, jako je Tereska, ale ta operace se zase třeba tolik příliš nepovedla, jak s nimi pracujete dál? Přijdou tak, za vámi vůbec, paní doktorko? Tak většina klientů a klientek za mnou dál chodí minimálně jednou za rok na kontrolu, na popovídání a, a píšu jim dál vlastně hormonální terapii. Tak my se o tom bavíme dopředu, ta operace u uh, se většinou povede, ale samozřejmě jako všude v medicíně jsou nějaký procenta neúplně povedených operací a, a nějaký promile vážných komplikací. Snažíme se na to připravovat a uh, snažíme se, pokud něčemu takovému dojde, tak potom vlastně nějak i to řešit, něco je možný reoperovat. Ale musím říct, že v Čechách všechny ty tři pracoviště, to znamená Motol, docent Jarolín Brno, profesor Veselý a Opava, doktor Vřeský. Eh, takže jsou na špičkový úrovni a ty výsledky v drtivý většině případů eh, holky to mají dobrý. To, ono to není k poznání. Já mám klientky, které vlastně žijou s partnerama, kterým nikdy neřekli, co mají za sebou a partneři to nepoznali. To, tak to je ale skvělý. Je to skvělý. To je skvělý. No tak to jsem zvědavá, co nám na to poví náš další host, který se narodil jako Daniela. A teď je to muž. Velmi sympatický, mladý, pohledný muž. Alexander Krojc. Dobrý večer. Dobrý večer, Alexandře. Děkuji, že jste přišel. Posaďte se. Tak jste nás určitě teď poslouchal. Ano. Tak op budete oponovat. Kdo to má těžší? Holky, kluci? Vy jste se narodil jako Daniela? Ano. Jako holka, pak jste prošel. Přeměnou pohlaví jste teď Alexandr. Co se týče tady té tý přeměny, tak ano. určitě ty ženy, vlastně z toho může na ženu, to má těžší, vzhledem k tomu už. co se týče té tý socializace. Aha. A zařadit se do toho. kdy jste si uvědomil, kolik vám bylo přibližně let, když jste žil pokojně jako Daniela? že už nechcete být v těle Daniely. Tohle to je složitý, protože mě už první myšlenka napadala v dětství zhruba tak 7-6 let. A co to bylo za myšlenky? E, pro, tak, jak to říct, jednoduše, když jsem byl venku s kamarády a nemohl jsem prostě si s nimi normálně hrát, s těma autíčka nebo, nebo tak a vlastně jsem to dělal potají. A možná taky tím i, že mám staršího bratra. Ano. A vlastně jsem mu to záviděl, když to řeknu takhle blbě. Protože to, co on mohl a jak se k němu vlastně rodiče chovali, tak to mě chybělo. Vy jste si tou proměnou přišel ještě dříve než Tereza. Kolik vám bylo let a komu jste to řekl? Řekl jste to rodičům? Úplně první, komu jsem to řekl, tak bylo na základce zhruba ve 13 letech. Tak to jste odvaha v pubertálním tak jsem... věku, si myslím. <laughs> A komu? Tak jsem to řekl, mojí tehdy nejlepší kamarádce Janči Jonglíčke, se může zmínit. Tak... Určitě. A jak na to Jana zareagovala? Nesmála se? Právě že vůbec byl jsem úplně překvapený, protože vlastně od ní jsem získal tu podporu, kterou jsem tehdy potřeboval, a vlastně mi řekla doporučila ať se svěřím těm rodičům, co jsem tehdy pak udělal, akorát, že ta podpora u těch rodičů nedopadla. Jak to vzali, rodiče? Já jsem tam vlastně za nima přišel teda hlavně za mámou, táta o tom tolik nevěděl, ten byl většině jakoby pryč, protože většinou, když se chcete někomu svěřit, tak je to většinou ta máma, že Já si myslím, že to tak je, ano. A vlastně jsem tam za ní přišel, ještě jsem nebrečel přímo, ale už jsem měl na krajíčku a když jsem jí vlastně o sobě řekl, že hele, mami, já nejsem holka, za kterou mě máš, chci ale chci být kluk, tak už jsem prostě pustil ty slzy ven. Teďka já jsem brečel, máma brečela a tím pádem, že už jsem potom ze sebe nedokázal říct nic jiného navíc, čím bych jakoby se jí snažil přesvědčit, tak to došlo k tomu závěru, že mě víceméně méně uh, seřvala, že to není pravda, že to tak nemůže být. Takže na to nesla Kola, hodně špatně. Co byste poradila těm dětem, protože byl v té době holka. A co byste poradila těm rodičům, jak mají reagovat? Protože asi plakat dobrý, ale nepomůže to. seřvat někoho to taky nepomůže. Co s tím? Na no, ta situace pro některé děti a, a Alexander to zažil je složitá, protože vlastně ve chvíli, kdy se po velkém váhání rozhodnou to říct tak jako to ještě musí dokazovat, že hmm. Ně někdy je, jako ty rodiče vlastně začnou snášet na jednu hromadu důkazy o tom, proč to tak není, že jo? A chtějí, aby děti snášely důkazy o tom, proč to tak je. Čili to, to není dobře, jo? Já z té reakci části rodičů trošku rozumím, protože je to poleká, že jo? Ale pokud je to leká moc dlouho, tak je to špatně, že jo? To prvotní takový, jakože to naše dítě má asi velký problém, mám o něj Strach je asi normální, ale ve chvíli, kdy vlastně rodiče to začnou trvale odmítat, tak, tak si myslím, že o to dítě můžou dokonce i přijít. Čili pro rodiče nebo pro všechny lidi zásadní věřit. Tak mi někdo něco říká. Věřit svému dítěti. Čili budu tomu věřit, budu to brát vážně. A nemůže to být třeba i tak, že ty rodiče, dneska jsme všichni takový jako moderní, že je tady internet, čteme, ale že ty rodiče třeba jsou trošku jako jiná generace a že třeba mají pocit, co jsem já jako matka nebo co jsem já jako otec udělal špatně? Ano, z části tam někdy se setkáváme s pocitama viny, výčitkama. Vlastně rodiče přemýšlejí o tom, jestli skutečně něco neskazili, ale dneska už je jednoduchý si na internetu dohledat hmm. základní data o tom, že tahle problematika, tenhle problém je nikým nezaviněná, vážná, vrozená porucha. A já, pokud to jde, tak, tak zejména u těch mladších klientů jsem ráda, když uh, přijdou rodiče potom společně uh, se svými dětma za mnou na návštěvu a tam se poměrně dobře daří ty obavy rozptýlit, že fakt za to nikdo nemůže, prostě tak se to někdy stane. Takže Sašo, ani pláčem, ani křikem jste to nerozehnali. Jak to pokračovalo dál? No pokračovalo to tak, že jsem se vlastně uzavřel do sebe a rodičům už jsem pak tolik toho neříkal, i když jsem vlastně tohleto probíral i s paní Fivkovou a tam mi napsala mnohokrát dopisy pro rodiče, ale ani to nepomohlo. Taky ne. A až potom, vlastně teďka v téhle době, co jsem vlastně to před rodičema tajil a prošel tím úplně sám, akorát s pár přáteli, kteří mě ano. podrželi, tak jediný, kdo mě teďka podporuje, tak je můj táta. Moje táta? máma, Ano. A jak moje... je to možný, že nakonec vlastně ten tatínek, který teda u toho nebyl na začátku, to vzal líp než ta maminka? To je složitý. Tohle to já jakoby nevím, protože do hlavy těm lidem nevidím, Jasně. ale myslím si, že můj táta je takový rozumný člověk a myslím, že to pochopil <laughs> bravurně a že to vzal jako... Prostě ten chlap. Sašo, když jsi prošel tou proměnou, dá se říct, že jsi šťastný? Já jsem nesmírně šťastný. už od prvních vousů, co mi začaly růst. <laughs> Terezo, když ty jsi prošla nebo procházíš tou proměnou, dá se říct, že jsi mnohem šťastnější, než jsi byla tenkrát? Jasně, u nás je asi u to, u mě konkrétně to bylo tak, že se říká, že projdete tomu, když to jako, na, jako lidi nepoznají venku, tak tomu se říká, jako, že jste prošla, jo? aby se to pochová. Takže až jsem prošla, což bylo až s příchodem prsou, tak jsem začala být velmi šťastná. Je to mi teď trošku <laughs> Takže připomíná... Takže mu dorostly byl šťastný, narostly. No. <laughs> to mě připomíná, když Dustin Hoffman byl vlastně oslovený na film Tucí, kde měl hrát ženu, že on si řekl, že když projde před svojí manželkou a ona nepozná, mm -hmm. že převlečený chlap za ženu takže tu roli bude hrát. A okay. taky vlastně to zahrál bravůrně. Je to něco jiného, ale vlastně si dal tenhle ten limit, že když projde před tou ženou, takže to bude hrát. Eh, Alexandře, máte holku? Eh, momentálně ne. Právě jsme se v říjnu minulého roku rozešli. Palce, aby přišla. Terezo, máte kluka? Ne, mám přítelkyně. Přítelkyně. Uh -huh. Paní doktorko, vydrží některé ty vztahy před operací až po té proměně? Vydrží celý tenhle ten kruh? A nebo je pravidlem, že se vždycky rozchází? Spousta vztahu vydrží a jsou lidi tak jako ve zbytku populace, který opravdu se svýma prvníma zůstanou celý život, ale samozřejmě ve chvíli, kdy člověk v té původní roli žije s člověkem, kde potom vlastně nesedne ta vzájemná orientace, tak je to složitý. Alexandře, já jsem přemýšlela i o tom, protože je známý případ takové brněnské herečky. Byl to vlastně kluk, velmi šikovný kluk, byl v divadle v angažmá, zpíval vysokým hlasem, tenor, u mužů to obdivujeme, a měl hodně práce, když byl kluk. Pak prošel tou proměnou, je žena, a vlastně o to divadelní angažmá přišel. Protože hereček je strašně moc. Měli vy jste problémy Zaměstnání? Já určitě ne. Nebo aspoň si to neuvědomu, protože vlastně já jsem začal tu proměnu na střední škole. Ano. <laughs> Takže mě tady to víceméně minulo. Tereskovi. vy? <laughs> mě to málem položilo firmu, protože Fak? já mám jakoby videoprodukci a natáčím vlastně, já nevím, svatební videa, videoklipy, různý promovida a tady takhle. Natáčíte vlastně, jako kameramanka? Jsem kameramanka, ano. dělám celou postprodukci, vlastně jako kompletní službu zajišťuju jde o to, že v té době vlastně nejvíc, co jsem měla, jakoby nejvíc zakázek byly svatební videa. A i přesto, že jsem se s těma lidma volala, tak mě chtěli, protože jsem líbila moje práce, všechno. Pak třeba zjistili, jakoby, kdo jsem, jak vypadám, protože jsem právě byla v tom real testu. Ano. A okamžitě mi vlastně spadly všechny rezervace, takže jsem za celý rok vydělala to, co dneska vydělám za dva měsíce a mám, vlastně jsem řešila státům tehdy, že že asi se budu muset jít někde zaměstnat, protože prostě jsem nevydělala téměř ani na ten nájem. A to mi táta jako pomohl dost tehdy, za, za což jsem mu velmi vděčná. A myslím si, že právě tady v té proměně jakoby male to female, z muže na ženu, tyhle problémy docela bývají, ale myslím, že se jim právě dá předejít, tím přístupem, co, co vlastně ordinuje paní doktorka, kdy se to celé to proběhne vlastně na, absolutně nenásilně a ti lidi to... Ale myslím si, že že ta změna toho bydliště kolikrát je někde opravdu... Je to individuální, někde je to vhodný, Někdy zase nemě třeba pomohlo, že ta Opava je malý město, tak jsem si tam našla svý obchůdky, kde mi měli rádi. Rozumím. Našla jsem si ty svý jako by lidičky úplně neznámý tedy a najednou tyhle mi úplně udělali z toho života jako hezký místo a přežila jsem to a mám produkci do dneska. Dneska jsem úplně někde jinde, co se týče jako úspěchu a takhle. Ale třeba u mě konkrétně to bylo tak, že mi to málem jako dostalo úplně. Já jsem velmi zvědavá, jak na to bude reagovat náš poslední host. Vy ho samozřejmě všichni velmi dobře znáte. Je to můj milý kolega, je to také moderátor televize Barandov, Honza Musil. Ahoj Honzo. Ahoj Danuška. Ahoj Honzo, moc děkuji, že jsi přišel, moc. Děkuji. Prosím, posaď se. Já vás tak zbáčku, no zase. Znáte se Honziku vzájemně, s paní eh, doktorkou já určitě? Já ho znám. Já, já jsem ho určitě vidím. a vlastně Teresku a Aleksandra už znám taky. Ze já, ale zázory. že vypadají výborně. Mě vypadají výborně. Přišli sem ale... do Maskerny, já jsem to vůbec nepoznala. Honzo, mm. máš mezi transgender lidmi kolegy, kamarády? Mám, mám. Svěřuj se ti, povídej. mám, mám přátelé a je pravda, že to vždycky začínalo právě spíš přes tu bojí profesi, naši profesi. Je to tak, že lidé, když vědí, že se zabýváš vlastně takovým tím lidstvím a lidskými osudy, tak ti píšou, svěřují se a to je asi takový to nejméně bolavý, protože člověk prostě se vypíše ze svých starostí, ze svého problémů, vybrečí se do toho mailu nebo na Facebooku nebo kdekoliv a čeká nějakou odezvu. A to je ten první základ. Ono dojde k té první komunikaci, nejsem ten, který by odmítl, který by neodepsal, ale zase nemůžeš řešit život někoho druhého sám za sebe dávat mu nějaké cené rady, protože vlastně vůbec protože nevíš, jak Protože tím se nech... neprošel, tak, nevíš. Tak, přesně tak. Ale vzniká kamarádství. Vzniká kamarádství, to se potom přerodí v přátelství, takže dneska můžu říct, že když vezmu takových Terezek pár znám a takových Alexandrů taky pár znám. Je někdo, s kým si celou tou proměnou prošel? Je to prostě program vlastně skoro na dva roky. Hmm. Je někdo takový? Říkáš, Můžeš o tom mluvit? Můžu, můžu. Ano. Nebudu samozřejmě tu dotyčnou, protože se to týká ženy, nebudu ji úplně jmenovat, ale. Ty říkáš proces na dva roky. Já jsem tím procesem prošel dlouhých jedenáct let s tím člověkem. Já jsem procházel s člověkem, který byl kluk a který se mi svěřil a vlastně neměl nikoho, což bylo hrozně smutný, protože byl opravdu z malinké vesničky, mm. tak neměl nikoho, komu by se mohl svěřit, protože měl obavu, že to, to okolí nepřijde. Takže. Takže my jsme se fakt kamarádili i s tím vědomím, jak to všechno bude. Musím říct teďka tak nenápadně, že Hanka e, měla toho člověka pod sebou, e, takže se o něj starala a dopadlo to všechno skvěle, dopadlo to dobře a e, možná na tom mám nějakým způsobem malinký podíl, ale co chci říct hlavně, e, je to o štěstí a je to o tom, že lidi, na kterých se napojil, tak ho vlastně navedli na dobrou cestu a když to řekl doma, tak najednou zjistil, že to je daleko menší problém, než si myslel. Vážně? Fakt. Takže, takže nikdy nepodceňujme prostě to svoje okolí, protože tak jako ty nevíš, jak se zachová někdo v nějaké situaci, tak vlastně nemůžeme očekávat ani od rodičů, jestli to přijmou, nepřijmou. Lukas Aleksandr, tatínek, maminka a tak dál. Takže ta cesta je dlouhá a to potom, co je, to je jedno jediné slovo a to je štěstí. Honzo, ty jsi musel taky před lety... <laughs> Ano, už si o tom mluvil. Říct rodičům, říct tvojí ženě, se kterou si měl děti, že jsi někým jiným. Hmm. Čím jsem si myslel, že jsem já, no. Ano, čím jsi si myslel, že jsi ty. Ty se hmm. třeba na nás dívá někdo, komu by to mohlo pomoct, aby našel tu odvahu, hmm. aby to taky řekl třeba rodičům, nebo manželce, manželovi. Jak to udělat, aby toto okolí co nejméně bolelo? No, to je návod, který vlastně neexistuje. Zase neexistuje to a vlastně my tady sedíme, každý z nás je trošku jiný a přitom je to úplně stejný. Je to všechno úplně stejný. Člověk musí najít sám sebe a když najde sám sebe, tak jak pojmenuje sám sebe do toho zrcadla, tak už nemáš jinou cestu, než říct pravdu. Je fakt ten, že já jsem to měla asi složitější v tom, že už jsem měla malou holčičku tenkrát jednu, potom dvě. A měl jsem ženu, kterou jsem miloval od svých 15 let. A vy jste stále přátelé. A jsme stále přátelé, jsme stále rodina, pak jsme si pořídili ještě druhou holčičku už s tím vědomím, že jsem na kluky. Ale je fakt ten, že zase je toto to štěstí, je, já jsem si říkal, buď to to bude dlouhá cesta a já budu zapírat, zatloukat a budu se tajně scházet někde s nějakými muži a, a budu prostě podvádět svoji ženu. A budeš nešťastný. Ono by se to dalo. Ale... Asi se to dá, tak. ale byl bys nešťastný. Jasně, jasně ale žít pořád v té nejistotě a dneska v době sociálních sítí už neutajíš vůbec nic. Já nevím, já bych se asi zbláznil. To, to je asi ta cesta, že by nefungovalo nic. Ani manželství, ani bych nebyl dobrý táta, ani bych nebyl pro rodiče dobrý syn, asi by se mi nedařilo ani v práci. Mm. Takže já jsem to rovnou vybalil na svoji ženu. A když to člověk sdělí, když to řekne alespoň někomu, tak ono už se to potom nenápadně začne rozšiřovat, protože nikdy si člověk nenechá nic jenom pro sebe, takže ani moje žena si to nenechala pro sebe. Řekla to své mamince, maminka to řekla tatínkovi. Já už jsem to pak přenesl zase, zase k rodičům. Mám hodně podobný s Alexandrem, že vlastně mě na začátku víc pochopil táta než maminka. Maminka byla ta direktivní, která říkala okamžitě se vrať ke své rodině. Nedí to vyléčit. Jdi to vylečit a vrať se domů. To, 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 to tak prostě bylo, ale nakonec to všechno dobře dopadlo. Takže je to těžký a návod na to neexistuje, ale myslím si, že člověk sám by měl žít v pravdě, aby byl šťastný. Protože když je člověk šťastný, tak je šťastné i to okolí a dřív nebo později se stejně pozná, že člověk něco skrývá. Teresko, vy jste na to možná chtěla zareagovat, když vidím, že jo, kvitujete, že co on mě to, říká? Mně to píšou téměř denně tohle lidi. Hmm. Jak to mají doma říct? Když řeknete mamce, řekne kluk, jsem gay. Tak mamka si vezme všechny věci, co kdy viděla, gej, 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 že jo? a má ne. tam spoustu negativních chápete. <laughs> Maminka hlavně vidí, že nebude mít vnoučata. No. <laughs> to, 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 to je to první, vlastně. což v mém případě teda naštěstí dopadlo jinak. Terezo, vy teda máte přítelkyni. Přemýšlela jste o tom, že byste chtěla mít jednou děti? Jo, já určitě budu mít děti. A jak to uděláte, Terezo? Já si adoptuju. <laughs> uh -huh. uh, Alexandře. Už jste teď muž. Budete ano. mít jednou přítelkyni manželku. Přemýšlel jste o tom, že chcete mít děti? E, zase tak hluboko jsem jakoby, do toho nešťoural, že to řeknu takhle. <laughs> <laughs> Protože přeci jenom je pořád ještě 20 let, ještě to ano, mám daleko. To je brzo. <laughs> Ale e, co se týče tohohle, tak vlastně adopce je takový alternativní řešení nebo umělé oplodnění té partnerky. Mm -hmm. Ale co se týče, tak bych šel spíš do té adopce, jelikož je to dítě, který je vlastně z té tradiční rodiny, který byl vlastně daný někam, protože ty, kteří se vlastně stvořili, <laughs> to řeknu takhle, jak se ho nevážej, tak by si zasloužilo taky tu lásku. V rodině je nejdůležitější pocit bezpečí a důvěry, hmm. což vlastně je láska, že jo. Pokud že dneska by hodně těch rodin je takových, že, že to tam nemají, Vemte si, že je třeba já, nebo asi Hanka různě a takhle, i vy asi, on, mm. jsme kolikrát pro tolik lidí, kteří oni to poprvé jim to napíšou. Já nespočítám, kolik mě napsalo lidí, že jsem první člověk, který mu řekli, že mají tenhle problém a jsou to kluci normálně a píšou mi na Facebooku, že jo, takže vidíte ty jejich profily, prostě normálně děti, rodiny a takhle. Já jsem třeba první člověk, který mu to prostě napíšou a to, takže já si myslím, že ta důvěra, tak to je úplně stavební prvek prostě rodiny. Důvěra. Možná i s tímhle pocitem jsem chtěla udělat dnešní téma. Moc si vážím toho, že jste přišli, že jste si udělali čas. Přeju vám všechno dobré, ze srdce dobré a vzpomínkou na můj pořad jsou tyhle ty srdíčka Kros. na Děkujeme. stole. Moc vám děkuju všem, paní doktorko, vážím si vašeho času a vám přeji, ať jste daří, ať jste šťastní. Děkujeme. Děkuju no, a pokud Děkujeme. nad na tenkém ledě, dámy a pánové, tak jenom v pátek se mnou na televizi Barandov. Naschledanou.